má 4 kg, to je jiná věc, ale... Rok 2012 je vlastně 7. rokem vypouštění orlů skalních v rámci projektu Návratová skalní do České republiky. V letošním roce vypouštíme 3 mláďata, respektive 4, byl jeden samec je nemocný a je momentálně ještě v léčení. Tentokrát se vypouštění nerealizovalo nebo nerealizuje v oblasti Beskyd, ale v oblasti vlastně Nízkého Jeseníku, nacházíme se ve vojenském prostoru Libavá. To vypouštění je zde proto, protože lokalita, kde jsme vypouštěli po 6 let, již je obsazená párem orlů skalních a nebylo by rozumné prostě tam vypouštět mláďata, protože ten samec, který svým způsobem stráží to teritorium, by nám ty letošní 2 samce určitě vytlačil mimo tu vypouštěcí zónu, kde se přikrmuje a kde se vlastně ti orly po dobu 1 až 2 měsíců monitorují, než se osamostatní. Takže proto jsme hledali novou lokalitu na vypuštění a vzhledem k tomu, že se nám rozpadl hnízdní pár tady na Libavé, samec David vypuštěný v roce 2006 za samice Filomena vypuštěná v roce 2007, tak jsme zvolili po dohodě samozřejmě tady se zdejšími orgány tuto lokalitu. Ta je ideální jak z hlediska trofické základny, tak z hlediska klidu a tím, že to je prostor vojenský, je také pro nás zabezpečený i z hlediska ochrany přírody. Ten jeden, kterého jsem mal, tak mi akurát vyšel dole, se zbalil. Aha, mám ho tam. A to je 4 riadna. Mám jedného hore vlavo. Vlavo, ako je tá strapa. Obidva. V tomto roku sme monitorovali okolo 40 miest práve za účelom zistenia 2 mláďat. Z vytipovaných hniezd sme odobrali nakoniec 4 mláďatá, ktoré boli teda umiestnené pod adoptívne pestunky. Jedna bola orlica Dina, ktorá vychovávala 2 orličatá. Ďalšie 2 vychovávala v Zázrivej orlica Zoja, ktorá úspešne vychovala teda 2 mláďatá samicu Xenu a samca Rabiho, ktorý teraz dostane vysielačku satelitnú. Celkovo tento rok bol veľmi dobrý. Mali sme fakticky 3 hniezda, kde to vyzeralo na vyletenie 2 mláďat bez zásahu človeka. Nakoniec sa to podarilo len v jednom prípade. V tých 2 prípadoch došlo k úhynu, ale nie vplyvom kainizmu, ale vplyvom zlého počasia a proste straty mimo hniezda. Tento rok je dobrý aj potravne, teda dúfame, že orly, ktoré opustia vypušťacú voliéru, sa adaptujú čo najrýchlejšie a budú samostatné a osídlia nové oblasti v Čechách alebo na Slovensku. Proste orly hranice nepoznajú, takže kde budú hniezdiť, je to len na nich. Dráty máš oddělané oťaz. Tak já teďka ještě, jak to dokončíme, tak já vylezu pro ty fototrapy. Ať už se dozvíte na to. Ve vypouštěcí voliéře jsou připraveni 3 orly skalní. Dnes jsme jim připevnili vysílačky. Jeden dostal satelitní vysílač solárně napájený a druzí 2 konvenční vysílačky, které by měly fungovat nejméně tak 5 let. Uvidíme, jak se jim bude dařit. Jedna samička a 2 samci by se měly v brzké době vznášet nad Libavou.
volné přírody letos vylétli dva samci, a to samec Vaby a samec Šimon. Ti předvedli krásný let, na to, že poprvé letěli, bylo to úžasné. Samice Xena zůstala ve voliéře. Je to z toho důvodu, že ona je mladší zhruba o 14 dní a jako každá samice prostě jsou trošku pomalejší, takže jí to bude chvíličku trvat, vyletne možná dneska nebo zítra. Ale všichni tyto tři ptáci jsou v dobré kondici, jsou připraveni na ten život v přírodě.